Tak čau, vítáme vás u dalšího podcastu, číslo už fakt jako nevím, ale máme tady nejstaršího kolegu z pražské pobočky, Slavka Vitouše. A asi kdo prošel naší autoškolou, tak ho určitě viděl, protože ty jsi v autoškole NOBE od jak dlouhé doby, kdy jsi začal? 2014, 2015? Teď to bude 10, budu začínat 10. rok. Ale byl jsem vlastně už předtím v autoškole 2 roky, takže ale to už bylo 11 let. Jo, aha, vlastně ty jsi ještě dělal manažera v Ostravě. Manažera v Ostravě. No super, tak a jaké byly teda tvoje, teda, tak popovídej něco, jaké byly tvoje začátky? Začátky u NOBE v autoškole. No. Jak jsem se dostal k učitelování? To, co jsem dělal v Ostravě, objížděl jsem autoškoly, respektive školy, střední školy, gimply a střední školy. Tam jsem dělal takové akvizice a přiváděl jsem žáky z těch škol. Aha. To samé jsem udělal v Praze. Přivedl jsem žáky a v Praze jsme byli 3. Patrik. Já. Dagmarka. Dagmarka, moja máma. A já. Aha. A přivedl jsem během krátké doby, asi jednoho týdne, 20 žáků si koupilo u nás kurz. A Dagmarka prý, kdo to bude učit, byla jenom ona, kdo by mohl učit. Takže si uděláš učitela, když ho neuděláš, tak tě zabiju. Lehký výběr, že jo? Mlád, 55 let, nechtěl jsem zemřít, že jo? Takže jsem se učil a vzhledem k tomu, že mám dobrou fotografickou paměť, tak jsem zkoušky udělal na poprvně. Ty jsi udělal na poprvé v Praze? Všechno na poprvně. Nádherný. Ale dělal šéf komisař mě pochval, říkí, kdyby to takhle uměli všichni, tak už jsme byli dávno doma. Pan Hána. Poklonil se. Takže to byly moje úplně první začátky, no a pak jsem musel trošku krotit svoji italskou povahu, že jo. Jo. Teď jsem držínku na půl po mamince Ital. To nebylo jednoduché, takže jsem z toho musel furt slevovat z toho mýho temperamentu. Úplně se to nikdy nepovede, že jo. Ital je Ital, že jo. Ale myslím si, že mi to hodně dává, prostě, že i v mojí povaze se všechno mění, pokud nemám nějaké přímo výstřelky, je to v pohodě a myslím, že ty žáci to přijímají, že to je vždycky ode mě upřímné a vědí, že chci naučit řídit. A to určitě, no. Každopádně, co ty jsi vlastně dělal předtím, než jsi přišel do NOBEčka? Když to budu dlouho vymenovávat, budeme mít dlouhý ten podcast. Dobře, začneme teda. Původně jsem výtvarník, vystudoval jsem výtvarnou školu. Pak jsem se chvilku snažil studovat vysokou školu, což byla žurnalistika za minulého režimu. To byl trošku úlet, protože to byla jenom politika. Z toho jsem utekl a nechtěl jsem na vojnu, tak jsem šel dělat horníka. Podepsal jsem smlouvu jako horník. Z toho jsem se dostal, takže si mě ředitel vybral a udělal ze mě vedoucího propagace. A propagací jsem se živil 10 let jsem přišel. Co to znamená propagace? Dělal jsem vedoucího propagace a dělal jsem různé poutače, panely, výstavy. Dělal jsem i pro jiné firmy, dělal jsem pro Pražské kulturní středisko, pro zpěváky herce. Dělal jsem pro Československou tiskovou kancelář, což byl public relation, dnešní výstaviště. Tehdy to byl Park kultury oddechu Julia Fučíka, takže na těch výstavách jsem tam dělal. A pak mi to přestalo bavit, protože jsem žil, pokud jsem nedělal přímo ty výstavy a nesetkával se s těmi lidmi, tak jsem žil hodně v samotě. To znamená, že jsem měl ateliér, kde jsem byl sám a potřeboval jsem se z toho dostat a šel jsem dělat recepčního do hotelu. Hustý. To jsem dělal. To mě úplně uchvátilo, protože každý den ohromné množství lidí a potkával jsem se stále s novými lidmi, což pro mě bylo něco úplně nového. S lidmi z celého světa a najednou prostě se mi otevřel úplně jiný svět. A ta práce mě fakt bavila a bavila mě natolik, že pan host byl pro mě pan host, chtěl modré z nebe, tak ho měl. Čehož si všiml majitel a udělal ze mě ředitele hotelu po roce. Takže jsem dělal ředitele hotelu. Shodou okolností jsem potkal někde kamaráda na hlavním nádraží. Měl jsem směnárnu na hlavním nádraží, to už bylo po revoluci, takže jsem provozoval směnárnu na hlavním nádraží. Pak, protože jsem měl přísun valut, tak jsem dovážel elektroniku a autáky z Německa. A pak jsem směnárnu bohužel musel zrušit, protože tam změnili koridory, už to nebylo výnosné ta směnárna. Tak jsem šel dělat obchoďáka. Hustý. Prodával jsem čistící systémy. Byl jsem jeden z nejlepších prodejců v republice.
Koupil si mě od distributora dovozce. Dal mu 2 miliony a koupil si mě. jako fotbalist. a chtěl rozjet u sebe svoji kancelář, abych mu naučil lidi prodávat. Což se mi zpočátku docela dařilo. A vymyslel další věc, že půjdeme do Ostravy. do Ostravy. Takže jsem šel jako distributor, respektive musel jsem nějakým způsobem vytvořit podmínky pro to, abych toho distributora dostal. Tam byly nějaké podmínky x prodejů za určitou dobu. Aha. Takže jsme tam působili 12 let v Ostravě. Jo, a jako obchodní firma. No a v Ostravě jsem potkal Dagmarku. To je moje máma. Pro což je autoškola. Dagmarka je zakladatelka autoškoly. No a ten obchod tehdy nefungoval tak dobře, jak bych si představil. Neměli jsme žádné smlouvy a ten dovozce prostě chtěl mít vždycky víc a víc. Takže posléze mě tak jakoby tak odsunul, takže to pro mě nebylo nějak výhodné. Takže jsem přešel vlastně do autoškoly, kde jsem dělal manažera, nebo respektive dělal jsem setkání s lidmi ve školách. Vždycky jsem se domluvil s ředitelem, s ředitelkou. A dostávali takové ankety, kde si zaškrtali, co je zajímá a dali mi tam telefonní číslo na rodiče. Těm jsem zavolal. To je pro dnešní mládež už jako... Těm jsem zavolal rodičům, dovolil zkusku a prodal jsem jim kurz doma. No, takže takhle jsme fungovali zpočátku, což myslím, že to jsou úplné v dnešní době takové pro dnešní generaci nepochopitelné věci. To už se nedělá. Přicházeli ale bylo to podobné tomu mému prodeji, tomu přímému prodeji těch čistících systémů. Takže jsme vlastně takže chodili takhle do jsem rodin. Se k tomu dostal. No. OK, takže jsme chodili do rodin, to byla docela někdy legrace. Si pamatuju na naše tréninky a naše meetingy vždycky v pondělky. Tip je v tom, že jsem perfekcionista, takže ať jsem dělal jakoukoliv tu práci, tak jsem se snažil to dělat precizně, tak je to dělají Němci vždycky všechno, precizní práce od A do Z a vždycky z toho vyplave to, že v té chvíli to začne fungovat tím způsobem, jak by mělo, to znamená, že v té chvíli se to posouvá, no. To je vždycky celý, že jo. No a co tě tady na té práci, jako teďka, když už vlastně jsi učitel, tak co tě na tom teda jako nejvíc baví, teda jako na té práci učitelské? Je to jedna z mála prací, která dává skutečný smysl. Na jakém příkladu bych to vysvětlil? Vzpomínám si, kdy mi dal můj syn do kurzu slečnu, která byla v jiné autoškole, první závěrečnou jízdu neudělala, to znamená, že neprošla. A teď jí končil vlastně termín, do kdy jí to platí, že jo? Ta možnost ukončit kurz. A syn mi volal, hele tati, co mám dělat? Já říkám, musíte, oni neberou telefon a ta ženská, co s ní jezdila, jí řekla, že na ní nemá čas, že má svých problémů dost. Říkám, tak tam dojeďte, udělejte převodku, přivedí k nám, já s ní odjedu nějaký jízdy kondiční, abych věděl, jak jezdí, no a půjde se mnou ke zkouškám. Kolik máme času? 3 týdny, no tak dělej, tak tam dejte hned. Tak ji přivedl, slečna se mnou jezdila, nevím, nějakých 10 kondičních hodin odjezdila, jezdila docela dobře a pak jsme jeli teda závěrečnou jízdu a ten komisař byl takový hodně přísný a ona z něj byla nervózní a jezdila hodně rychle do zatáček, pomalu pískali kola. a ten to zas, nevím, že komisař to zastavil a říká, slečno, můžete na chvíli ven, uklidněte se. A říká, jak jezdí? A říkám, jezdí hodně dobře, je jenom nervózní. Dobře. Tak ji zase pozval zpátky a říká, slečno, představte si, že tu nejsem. No to jde dost špatně teda jako. Dobře, tak já si lehnu na podlahu, jo. A to už se holka usmála, už to bylo v pohodě a pak teda precizně odjela ten závěr té zkoušky. No. No a když udělala tu zkoušku, on jí řekl, takže jste prospěla, to tam zaškrt, vylezli jsme ven a holka mi skočila okolo krku, jako by byl její táta. Jo. A to jsem vyprávil kamarádovi a on říkal, jo, proto to děláš. Proto to dělá. tak proto to není, ale pohladí to srdce, to je odměna. Peníze to nezaplatí.
Tak to je dobře, to zkážu holkám. Na užití. OK, a máš nějaké vtipné historky za těch 10 let, co učíš? No, protože, jak, ty jsi to měl vlastně předtím, že ty jsi dělal jako kdyby manažera prodeje pro školy, že jo? Pak jste přijeli do Prahy, pak si dělal tu přípravu na toho učitele a pak si jezdil. Jak dlouho teda jako jezdíš, ofiko? Jakože prostě, jako, jak dlouho jako teď v dubnu budu začínat 10. rok jako učitel praktického jako, výcviku. 10 let máš v Praze odjezděný. Všechno je odježděné v Praze, ano. Tak to je hustý, no. OK, takže 10. rok. Já jsem tady vyrost. Já ti rozumím, no. A tak ty jsi vlastně byl, jako, kdy ty jsi vůbec narodil? Narodil jsem se v 56. roce. Ale kde? Nebo kde jsi v Rokycanech. Ale pak jsem, jsi někdy byl v Břevnově? Nebo někde? Pak jsem, ano, žil od 10 let, jsem žil v Praze, no. Jo, jasně. Aha. A Rokycany to vůbec kde? Rokycany, já jsem se tam jenom narodil. Jo, nevím, že? Je to směrem na Plzeň. Jo, rozumím. Je to... To osvobodili Američani ještě Rokycany. No. Tak to je fajn, super, to je dobrá zpráva. OK, nějaká vtipná historka? To mi připomíná Zdeňka Izera. Nějakou hezkou historku z natáčení, Zdeňku. Samozřejmě, Zdeňku. Dobře, takže... Je. Měl bych jednu. Nesmí to být sprostý. Já jo? Jsem pochopil. dobře. Takže měl jsem slečnu, která jezdila hodně dobře. Vzdělaná slečna, měla dvě vysoké školy a měla to tak všechno jakoby trošku na háku, jak se říká. Vzhledem k tomu, že už měla připravené auto ve firmě, dělala nějakou vedoucí manažerku, dokonce si mohla vybrat, jaký auto. Jo. A tak když jsem se jí snažil říkat, hele, takže ekonomická jízda je, že vidíte tu vzdálenost, tu červenou, tak už si podřadíte a jedete pomalu, jo, abyste tam dojížděla rovnou, jela, nemusela zastavovat a rozjíždět se, protože při tom rozjíždění je největší spotřeba paliva. Mm-hmm. Mě budou palivo platit. Dobře, a když pojedete soukromě, jo, tak to jo. Tak to dobře, jo. Tak zůstaneme u toho, že budeme ekonomicky jezdit, ano. Mm-hmm. No a pak jsme jeli někde přechod pro chodce, zastavila, nikdo nikde. Asi za 15 vteřin přišel kluk, přechází přechod. Já říkám, proč jste na něj čekal? Mně se líbil. A teď chce vyjet. A normálně na levé straně pod blatníkem tam byla stará babka. Tak jsem to zašláp a říkám, to je chodec. Vám se ta baba líbí? Já, no nelíbí, ale je to chodec. Takže to byla taková, jakoby opravdu totálka. No. Na těch historek asi budeš mít víc, tak to prošpikujeme ještě dalšíma. Historek z toho ježdění je logicky hodně, no. Počátky byly takový, že protože jsem napůl Ital, že jo, tak jsem byl vždycky takový temperamentní, že jo. A dost lidí netoleruje to, že máme nahoře tu střížku autoškola, aha, tu svídilnu a jezdějí prostě tak, že autoškola uhni, že jo. Jo. Zastavíme na stopce a ona nás troubí, že jo. No, tak jsem vždycky vylejzal ven, že jo, a jdu po něm, že jo. Se tam zamkli, že jo, viděli toho rozohněného Taliána. No. A jednou se mi stalo, že jsme jeli, myslím, u Apolináře, za náma novej Citroen C5, a já jsem holka přibrzdila malinko, ona nás zatroubil. Jo. Říkám, ještě jednou zatroub. A on tě neslyší, ale víš o tom. Víš, když no, já vím, že mě neslyšel, no, ale tak vzadu. Jako to musí vidět, že jo. Tak ještě jednou zatroubil. A tak jsme popojeli. Říkám, ještě jednou do třetice zatroubil. Do třetice, tak jsem tý slečně takhle pomohl, aby jsme stáli napříč, aby nemohl projet. Vylez jsem ven. Jo, teď se zablokoval. A jdu po něm. A chlap otevřel okýnku a hrozně se culil. Říkám, to je nějaký divný. Říkám, vy jste se neučil v autoškole řídit? On říká, učil, bylo by dobrý, kdybyste si na to auto dali nahoru tu stříčku. Jo, dík. A zase jsem zapnul zpátky do toho auta. No. Ty vole, to mi připomíná ještě moji historku jednu, to je zase z Ostravy. Jsem byl mladý, to bylo kolik, 19, 18, ne? A tam je u školy dopravní, je jedno, ale každopádně je tam zúžení, je tam stopka, ne? A já jsem pálil s Fabi jedničkovou, že jo? Byl rok, já nevím, který. 2-6, tak nějak. No a přede mnou nějaký frajer. No a já jsem ho jako kdyby předjel, že jo? A proti mě se tak jako už vyřídilo auto z té křižovatky tečkové.
No a já jsem to musel teda jako těsně před ním, ale jako úplná jako zbytečnost, jako jo, prostě to je ti 19, jo. Mládí prostě. Dělají, no, takový zbytečnost. A teďka samozřejmě, já týka na té stopce, já jsem odbočoval ještě doleva. A ten Ferrari měl takové malý autíčko, jako i ta Fabka jedničková je malá, ale on měl jako ještě menší, ne? No a teďka já jsem nemohl z toho, jako na té stopce nikde zdrhnout. A teďka jenom vidím, vole, jak vylízá frajer z toho auta, ale kámo, tak 2,10 metry, hej. A úplně, a takový, a to úplně viděl v tom zrcátku, jak on se tak jako, no dobře, tak teďka se takhle odepnul, ty vole. Teďka takhle vylez, kámo. Postavil se vedle toho auta, to byl asi tady, vole. A teďka já říkám, no tak to jsem v prděli, kamaráde, ty vole, ne. A říkám, no nic, ne. A nic jiného nemůžeš udělat, nebo jako říkám, no musím prostě jít po něm. No. Musím po něm, vole, protože jestli on se postavil to, tak mi ukousne polovinu auta, víš. Jako hryzne a skončím jak Donald, vole, víš co, ne. A tak já jsem vzal, odepnul jsem se, vyskočil jsem z toho auta, jdu proti němu, teďka frajer asi takhle proti mě, přijdu a omlouvám se. A frér, vůbec nechápal, odzbrojený, to obrovskou rukou, takhle pro ruku, dobře, a já, dík vole, jsem zaběl zpátky do toho auta. Jo, to zabere, no, zabere. No ty vole, kámo, super, ty jo. To zabírá. Kde kamarád Pepa Kala, taky střelec, v Ostravě taky nějak troubl na auto, ještě by mohly být tehda tonovaný přední okna, jo, jakože u řidiče to mohlo být černý, tež rok. 50 před Kristem. A frajer měl 3-2-3 Mazdu červenou a taky namachrovaný, nevím, jestli pamatuješ Pepi Kakalu. Jo, takový obecní prcíř, vole. A stáhl okýnko, začal řvat na frajera v autě, jako, jak tam neměl ty okna, že co se, jako něco se stalo na té dopravě. A borec jenom silo okýnko a tam byl volant a nebyly tam ruce, ne? Prostě tam nebyl ten frajer, ne? A on jako, co se děje, tyhle, ne? A teďka přistartovala taková obrovská ruka, protože jak on byl vzadu, on seděl skoro vzadu. A jenom ta hlava, ne? Jak od staforčířského teriéra, ne? Što ty, gavariš? A bude, nic, bracho, já jsem úplně v pohodě. Okýnko, jo, jdu říct. Slavku, dali by se podle tebe rozdělit nějak žáci v autoškole podle přístupu k řízení, jako... Ať buď genderově, nebo prostě jako ženský kluci, nebo prostě nějak, jako dá se to nějak rozdělit, jako když jako učíš 10 roků, tak jestli tam vidíš nějaký škatule? Jediné, co je trošinku problém, jsou starší lidé, protože jim to učení jde hůře. Mm-hmm. Jo, tam se musí ten učitel obrnit trpělivostí, skutečně se obrnit. Jinak, co se týče mladších lidí, nerozděluje do žádných škatulek. Všichni, co přijdou do autoškoly, se chtějí naučit řídit. Zatím jsem nepotkal nikoho, kdo by mi řekl, zajímá mě ta kartička řidičák a nechci umět řídit. To se mi zatím nikdy nestalo. Jo? Takže jdeme oba dva za jedním cílem. Mým zájmem je, aby ten člověk skutečně uměl řídit. Mm-hmm. Mám vždycky velkou radost z toho, když ten člověk udělá zkoušky a nedělá ty chyby. Mm. A někdy je to těžší, tak každý není třeba nadán jako řidič, že jo. Jako ale naučí se to podle mě každý, jo. I když řada učitelů tvrdí, že ne, já jsem přesvědčen, že se to naučí každý. Ne úplně nejlíp, že jo, jasně. Vždycky jsme lepší a horší, že jo. Ale jako vím, že někdo v týmu jako si z toho dělá prdel vždycky, že ty říkáš, že naučíš řídit každý, jo. Vždycky někdo jako, no dobrý, ale já tam mám jako člověka, který vůbec by neměl nikdy řídit. Jsou to dle mě výmluvy toho učitele, nechce hledat cestu, jak toho člověka to naučit. Jo. Prostě jsou to podle mě výmluvy. Zatím jsem nepotkal nikoho, kdo by přišel do autoškoly a byl totálně neschopný točit kolem a šlapat na pedály. To je prostě nesmysl, když se to naučí medvěd. To nenaučil člověk. To je hloupost, že? Ne, všichni jsou nadáni pro to, aby dodržovali teda ty předpisy, že jo? Tam je trošku zakopaný pes, jo? Tam se musí někdy důsledně a opravdu věci, které dělá špatně, tak detailně probrat, v klidu je znovu probrat, aby věděl, proč to má dělat, aby se nedostával do nějakých v
fatálních situací na té vozovce potom, až bude sám jezdit. Že? Že se mu může stát, že ho komisař pustí, protože ta situace tam třeba nenastane, jo. Ale potom v tom běžném ježdění, v tom provozu ta situace nastane a on to nebude umět zvládnout. A už se ti někdy stalo, že by třeba jako komisař ti chtěl pustit žáka, ty si ho si vzal komisaře ven a řekl, hele Franto, ty vole neblbni, to je fakt jako, to ještě mu dáme jako něco. Protože jsi měl strach, že by se ten člověk vymlel v provozu? Neřeším to s komisařem, řeším to, pokud se taková věc stala, stala se mi taky, ano, protože ten komisař jel nějakou pospíchalou, jel krátkou trasu, takže vůbec ten člověk nebyl vlastně odzkoušen. Takže jsem tomu člověku jenom doporučil, aby si ty kondičky určitě koupil, že do té doby mu nedám prostě tu žádost, dokud ty kondičky si nekoupí. A nebral to jako, že to je... Nebral, ty lidi věděli, o čem mluvíme, protože se mnou to zažívají stále, že vědí, že přesně tyhle věci musí dělat. Pokud je nebude dělat, je v nebezpečí toho, že ho někdo sundá. Jasně, no. Jo, takže tam je. Takže ti věřej. Myslíš si, že ti věří? Mám absolutně, v tomhletom smyslu mám důvěru v tom, že ty lidi vědí, že je učím řídit. Že to nedělám proto, abych si léčil své mindráky, ale že chci proto, aby uměl řídit. A v současné době, v současném provozu jim nic jiného nezbývá, než aby byli dobrý řidiči a dávali pozor na ty lidi, kteří nedodržují ty předpisy. Jestli je dodržují nebo nedodržují vědomě, to není podstata věci, prostě nedodržují. Jasně. Dobře, OK. A já jsem si myslel, teda já jsem se chtěl bavit o těch škatulkách, v tom, že třeba vím, že když jsem jako, já mám taky nějakou drobnou praxi v tom učení, tak já jsem třeba potkával lidi, kteří byli stresaři, zkrataři, jo. Že prostě ti jede furt dobře a najednou má zkrat. Ano, to se potom stává, no. To, jo, pak jsem měl třeba plakánky, jo. Lidi, co prostě zvládají stres tím, že prostě hodně brečej, jo. Takovéhle škatulky jsem myslel, jako jestli máš takové, jako kdyby, víš, jako... ty lidi si... Pořád si je neškatulkuju, jo? Je to, ale to nemyslím, ale jako tady jako... Práce jako taková je psychologická hra a proto mě to baví, že jo? Proto mě to baví ještě po 10 nebo po 9 letech, že jo? Protože je to skutečně psychologická hra a mám vždycky radost, když ten člověk pochopí tu podstatu té věci a dělá ty věci, které po něm chci a já hledám tu cestu, jak ho to naučit, to znamená ten přístup k tomu, aby to dělal ty věci správně. Jo, někdy ten člověk potřebuje jakoby tvrdou ruku, to znamená cítí, že prostě buď to uděláš, nebo se zabila, tak jako Dagmarka, buď uděláš ten učiták, nebo tě zabiju. Jasně. A nebo je to člověk, který potřebuje opravdu v klidu zastavit, hele, do toho zrcátka, když se nepodíváte, toho cyklistu zabijete, on není ničím chráněný. A on má přednost, protože jede přímo a vy mu to křížíte. Takže prostě pokaždý, když budete odbočovat doprava, se podíváte, to, ta směrovka je spojená s tím zrcátkem. Prostě je to brácha a ségra. Takže pokud se tam nepodíváte, tak máte velký problém. No a jsou lidi, který prostě musí člověk tvrdě. Nebylo tam zrcátko. Jasně. Znova pojedeme doprava. Nebylo zrcátko. Neprojdete. Komisař vás nepustí a já taky ne. Jo, a někdy je to potřeba těm lidem jenom v klidu posedět, v klidu a vysvětlit. A pokud to pochopí, tak ty zrcátka dává a je to radost. Jo? Pak má člověk pohodlí, ví, že ten člověk zase se podíval do zrcátka. Radost. Šikovný. Radost. A chválíš teda, když se koukají potom? Chválím, určitě. Chválíš, jo? Určitě. Já jsem taky, jako, já jsem byl taky chválící jako typ, ale... Ne, vždycky. To, ne, oni ne, ne, ale... mě dostanou pochvalu, to je... To je jako třešnička na dortu. Jo? On ví, že prostě těch pochval moc není a když jí dostane, tak je v sedmém nebi. Ale to je právě takže to, to odstupňovaný děláš... hezky, aby věděl, že to je ta třešnička, že tu věc udělal dobře a proto tu pochvalu dostal. Protože já jinak moc nechválím. Že jo? Jo. No protože já třeba jsem dělal jako tak, že když jsem učil, nebo když jsem hodně učil kondičky, tak jsem vždycky říkal, jo, jakože zrcátko, směrovka a prokládal jsem to takovým jako, jo, výborně, super, to bylo dobrý, jo, a že jsem jako to používal jako v tom textu, jako v tom, rozumím, v tom mluvě. Jasně, já to, to nepovažuji za důležité, ale pokud ten člověk opravdu tu věc, kterou nedělal, mi začne dělat, tak chci, aby si to uvědomil, že to
že to zvládnu. Jo? Mm-hmm. A tam je ta pochvala, ta sedí prostě. Mm-hmm. Jo? A tam ten člověk najednou se cítí na výši a začne víc vnímat i to, co mu říkám, a začne lépe ty věci dělat. No. Mm-hmm. Jak si, nebo proč myslíš, že někteří lidi od tebe jako kdyby odcházejí, jako když jsou žáci? Já jsem tvrdý, nesmlouvavý, jsem perfekcionista. Prostě u mě musí to... Já jezdím na centimetry, že jo? To znamená, cítím, jestli je moc pravo nebo moc vlevo, cítím to na centimetry. Mm-hmm. Jezdím kolik, 49 let už? Každý den vlastně autem, že? Mm. Nikdy jsem nejezdil tím MHD, říkám schválně. No, já vím, že to je MHD. Říkám MHD, protože to neznám, že? MHD neznám, takže mám to prostě už naježdíno natolik, že ty situace jsem zažil. Prostě zažívám je stabilně a dokážu dopředu hodně ty věci předvídat, jo? Což je To je správný řidič, když předvídá věci dopředu. Jo. Mm-hmm. Jo, to znamená, že se snažím to, co sám umím a znám, předat těm lidem. A proč, to by měla být ta práce toho učitele. Jo. Mm-hmm. To znamená, že vidíte autobus a představte si, že tam vyleze člověk, ty lidi jsou splašený, jsou to lidi. On vám vyběhne za tím autobusem. Pokud pojedete rychle a nebudete se dívat, nemáte šanci zastavit a sundáte. A nemůžete si představit, jaký budete mít pocit. Jo? Mm-hmm. Takže to nechtějte zažít. Takže si vždycky zpomalte, podívejte se, není člověk pohodovka. Jo? Mm-hmm. Nejste povinen to dělat, že jo? Ale je to prostě ta představa toho, co se může stát. Jasně, takže ale k té otázce myslíš, jako, že když od tebe odejde člověk jako žák, tak myslíš, že to je proto, že jsi jako tvrdý. Že jsem tvrdý, hodně tvrdý, no, nesmlouvavý. Jo, jasně, ale jako, jasně, dobře, a to je jako v tom, jako, že myslíš, že se tě jako vyleká ten člověk, nebo že se tě bojí? Je nebo... to možný. Jo. Je to možný, že on ví, že pokud to bude dělat špatně, takže přeze mě to neprojde. Jo, jasně, že to prostě nevojebe. Ne, nejde to. Nejde to. Ne, to nejde. OK. Měl jsi někdy nějakou nehodu s žákem? Těch nehod bylo několik a byly prakticky většinou vozidla ze zadu a v zimě, zpravidla v zimě, ne vždycky v zimě, někdy to byli řidiči, kteří ještě asi neuměli řídit, ale u těch žáků je to tak, že oni prostě reagují rychle, spontánně. Mm-hmm. Znamená, upozorním ho na to, že tam je přechod a chodec a on v tu chvíli šlápne na brzdu, že jo? A to auto stálo, protože jsme měli vždycky dobrý pneumatiky, že? Tak stálo na místě a za náma člověk, který neměl dobrý pneumatiky a skončil v tom kufru, že jo? Mm-hmm. A předtím jsem jezdil s Passatem a ten má dobrý, pevný ten zadek, tak ta auta za náma byla vždycky celý předek rozbitý, že jo? Jo, a jak na to reagují děcka, teda, nebo slinti, když jedou? Jak který? Někdo se z toho vystresoval a už do toho auta nechtěl sednout. Jo. A někdo to přešel, takže ten řidič je... A všechno jsi měl na prdel, nebo měl jsi nikdy všechno nic? Všechno na zadek. A nikdy jinou nemohl? Ne. Dobře, OK. Tak ještě můžeme něco malinko z těch vtipných historek, ještě ti něco napadá. Vtipný historek. No, byl u nás herec, Jan Šimik, stejně starý pán jako já, 56. ročník. Takže posléze jsme si potykali. Když přišel jako úplně nový, jak říkám, Honzo, jste propil řidičák? Ne. Já jsem měl řidičáka, protože jezdí moje paní, že jo? Já nejezdím, že jo? A ono jí to přestalo bavit, jak chtěla bych jezdil. A já jsem měl takový ten plastový, šel jsem, ale to už bylo dávno po té výměně, a přišel jsem s ním na ten inspektorát a dal jsem jim a baba vzala nůžky a přestřihla ho. Ale to nemůže, že jo? Takže si zajdete na ten checkpoint a řeknete, že chcete výpis karty řidiče, pokud vám ho dají, tak jste řidič. No. Ale už měl koupený kurz, ne? Jo, takhle. No a teď přišla, říká, tak jsem řidič, ale já si to nechám, ten kurz, a jako kondičky. Dobře. Honzík nejezdí úplně nejlíp, herec, no. Ale snažil se Honzíček a pak už jsme si potýkali a fóry a tak dále. Takže to byl Honzíček, no a tak mi říkal, hele, říkám, Honzík, už si jezdil, jako už si vozil někoho, jo, ženu, a říkal, že jezdím dobře. Super. Jo, paráda. A ty jsi měl nějaké naše influencery, ne? Neměl jsi někoho slavnějšího teďka od nás, ne, nebo to jezdila jenom máma? Kdo tam byl? Teď jsem tam měl fotbalistu, Davida Boháče za Spartana. Myslím, že už hraje v reprezentaci Davidek. Já právě jsem tě viděl, že jestli to jezdí máma. Já to máma, tak nějak nebo... nežeru. No, já ti rozumím. Měl jsem tam Peťu, Peťánek.
na TikToku, na TikToku nebo na tom YouTube vystupoval často Peťa. Jo, Peťa TV. No, Peťa TV. Tak to už je ale let. No, tak to bylo zlatíčko takový. Jo, ten je zlatý. No. Potom dával příspěvek, že smíchal korunu s křupkama v kufru auta, že ho v autoškole Nobe na tohle nepřipravili a že by neměl vozit korunu s čipsama v kufru. No. To nevím. Takže máme za sebou první díl podcastu se Slávkem, s naším nejstarším lektorem, kmetem. Vole. Jo? A mám tady ještě pro Slávka další otázky a ty si odpovíme zase v dalším podcastu, takže těšíme se na vás. Mějte nás pořád stejně rádi a stejně jako my máme rádi vás. Ok? Čau.